jsem si dala na balet, ale chodím teď pravidelně každý ráno ve 4 hodiny na hodiny a dělám progresivní balet. Takže kdyby se vám to nezdálo, že to nějak kazím nebo tak, tak to ne, to je progresivní právě. Já vám teď chci ukázat, co jsem se učila dneska ráno. Jo? Právě jsem si pořídila kostým z Národního divadla, takže to je zásadní. Ale akorát ty knedlíky, to není dobrý. Ale je, že jo? See that holiday show. Those famous people.